Peggy 18. You were born to be Zdarec, Slytool.cz, vás vítám u 15. dílu Let's Play na hru Far Cry 4. Tak v minulém díle jsem dělal zase nějaký vedlejší mise pro Longinuse a taky jsme prožili první mýtické Shangri-La. Bohužel to bylo hodně dlouhý, takže jsem to musel prostříhat tak, jak jsem mohl. Vosekat toto video, protože jinak by mělo 50 minut. Ale tak nějak se to podařilo, takže za to nebude moc. Budu si dávat příště větší pozor. No a dneska udělám další misi pro Zlatou stezku. Navedlo mi to zpátky tady do té čajovny. Takže to posadím tady. Na opiové políčko. Wow. No tak to jsem neposadil moc dobře teda. Tak, uvidíme, co po nás budou chtít tentokrát. Určitě zase nějakou černou práci. Amita. Are you okay? Do you think this is easy? Herečka. The golden bath. The one pushing for change while everybody else talks behind your back about how you're destroying their heritage. I am every bit the fighter, the Kirati that they are, but they just see a woman. You're a smart man, Ajay, tell me. Am I the right person for this? Sabal, he's got all these supporters, and I just keep thinking, are they blind? Or am I just missing the point? No, indecision is for the weak. Okay. Remember that tea plantation? The poppies, they've been shipped to an old brick factory for processing. Sabal wants to destroy it, he's so sure of himself. And you want to capture it? Exactly. That's everything we need to plan for the future while he's stuck in the past. I say yes, he says no. But I'm hoping you will be the one to do the right thing. No, takže to bude směr cihelna. Kurník. I'll do it. I was hoping you'd say that. I need you to take Noor's brick factory without destroying it. We'll put it to good use later. Ajay, be careful, huh? It's very well guarded. No problem. Pokročilá chemie. Takže jdeme na to. Směr cihelna. Tak, cihelna je tu. Máme se setkat s rebelama. Takže tam pěkně doletím. Tak, posadím to tady. Prdla to, co je. Aha. Nějaký neviditelný dom. Co tady vejete? No tak jsem tu. Co mám dělat, hoši? Vybavení. Ajay, Amita said you'd be along. Stock up on the ammo. The Havadar is waiting for you up the hill. No, kde pasi byl? Takže jdeme za vůdcem skupiny. Vůdce kmenu. Vůdce?
O velectěný? What you'd call sergeant? Yes. The factory uses generators to make the air breathable. Destroy them and you force the soldiers out. Whatever you do, keep damage to a minimum. One more thing. The chief chemist who runs the facility, he used to be one of us. Amita wants him dead. Mm. Super, no. Takže vypnout generátory. Tak. Raz, dva, tři poplachy. Tam je čokl, ty vole. To jsou zase problémy navíc. Slon. Ty vole, takže bych, ty vole, to... Jasně, osedláme slona, zdar. To bude Maidan. Když ono by ho možná stačilo jenom vyplašit. Ale perlajs. Osedlat. Uděláme to trochu akční. Tak pojď, hochu. Olo, olo, olo. Kde je to, vole? A je to, posily. Posily jsou na místě. Oh shit. Ten sloník asi nemůže skočit dolů, co? Už jsou tady? Ty vole, ty mi neutečeš. Ty vole, to je Maidan. Tomu říkám Maidan. Damn generators. I'm surprised you don't hear the damn thing. Pojď, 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 pojď. Jo, jo. Motherfuckers. Motherfuckers. Další sloník. Pomozte nám. Já si tady pěkně obejdu. Jo, ti dám, vole. Pojď, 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 pojď. Jo. Ty hajzle, uhni. Pojď, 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 pojď. Aj zle. Tak to jo, ty jo. To je ale bordel. Ale už jsou tady kamarádi. Dělej, sloníku. Zahoď ho. Ještě tam jsou, tak pojď. Ty králo, to se nikdy neomrzí. Gali! Kill the beast. Tak oni jsou nahoře, takže... Padám nahoru. Počkat, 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 počkat. Neplejte se mi tady. Neplejte se mi tady.
Je to tam! Destroy the beast! Elefant! Počkej, ty jsi ještě nahoře, vet? Ty vole, to je zvěř. Ty mi neutečeš. Hoši, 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 hoši. To je slast. Všechno? Tak jak já ti děkuju sloníku za bezva spolupráci. Ještě? Pojď mi! Čověče, sloník už nemůže asi. Sloník už je vyčerpaný. Fuck you, gale. A díky sloníku. Pomohl si dobré věci. A kde generator? Holy shit, to je bordel. Tohle teda obvykle není můj styl, ale když jsem tam viděl toho slona, tak prostě nešlo odolat. To je prostě... Ještě furt běží poplach. Snad už nikdo nepřijede teda, no. Tak druhej. Tam byl ještě jeden. Kde je tále, tady další poplach. Kde? Tu je. Tak, a co teď? Vstoupit do laboratoře. Kurník, oni takhle ty vole vyběhli, jo? Tak to jsem nečekal. Tady ještě vypnu alarm. No. A jelikož jdeme do budovy, takže brokovnice. Kurník, to co? Najděte chemika. Tady nikdo není jako jo. Jo, jsou tady. Jo, pozor, tak oni mi čekají. Oni mi čekají, hajzli. Au. Tak pozor, ty vole, já jsem vyjetej. Kurník, ty vole. Tak to jo. Kurník, jsem na tripu! Tak to je hustý, ty vole. Se nadejchal makovic, vole. A teď je na tripu. Oh. Ten kluk je nemocný. Proč leží v křoví, kdo to ví? Zdá se, že ho žít moc nebaví, je vyjetý. To je dobrý, hoši. To je dobrý, hoši. Ještě tady byl jeden, ne? Chemik. Let's cook. Herde, tady to je zahulený. Headshot. Headshot. Hezky.
Tak pojď. Co to kecáš? Ty vole, a máš to. Tady je nějaký kancel. Nějaký indický shit tady. Pil. No, kudy ven? Kudy ven, to mám říct zpátky zase. Jo. What? Listen carefully. Theory is a generalized prediction. Urník. But no, it happens time and time again. People confuse the two. I blame the phrase conspiracy theory. To co se děje, kurník? What the fuck is happening? The energy is transferred throughout the multiverse. 20 watts at a time. Je nesmrtelný. It's the gas. To je dobrý, ty vole. Kurník. Archie, we needed the chemist alive, damn it. You said to kill him. It's time to destroy the facility. It's time to light Badra's ascension to the gods with a giant blaze. You're not making any sense. We're laying the explosives now. Get out while you can. Kurník, to byl Sabal určitě. Co je sakra, ty vole? Co to je za bordel, kurník? Oh shit. Jsem na tripu. To není bad trip, vidíš Matrix. Tahni. Příště tě rozsračkuju já. Ty vole, tak to je hustá mise. To je hustá mise. Je lepší než ta Sabalova. Jo, to jo. Kurník, to je furt jeden na ten samej, jo. There you are. Chci otáť pryč. O, tady už je to lepší snad. O. Tyve, to je Maidan. Ajay, what's wrong? Is the factory secured? Is the chemist dead? Yeah, I just, Ty vole, hovada. I was hallucinating. That's the fumes, but you're okay now. I can't tell you what this means. Thanks to you, Kirat has a future. If Sabal wasn't so busy looking backwards, he'd see that too. Mazet. Takže tady už se nám objevil Willis, takže další... Další vedlejší mise. A nyní... Já bych sem ještě udělal jednu pro Golden Pad. Základní škola. Takže... Ty vole, tady ještě... Jsem zapomněl nějaký deník. Mohana Gali. Nebo ne? Jo, je tady. Ale drž hubu. Však se na tebe taky dostanu. Tak. Tady vidím Káru. A jeď.
Tak, jsme na základní škole. A uvidíme, co po nás bude ještě chtít. Ne, nechci Číču. No kudy se tam leze do prdele? Pagan-min. I'm like Pagan because I have a vision for Kirat. I'm trying to take us out of your third world bullshit. It's our history, our culture, our traditions. Tradition? Like what? Marrying little girls, is that it? Is that your big plan for Budra? Oh, go for it. Go ahead, show Ajay what kind of man you are. I don't answer to you. It's Noah's turn. At least we agree on that. She didn't have a choice. Pagan forced Noah to do those things. He had her family. And how many families did she kill to save her own? Doesn't matter why she did it. She has to pay. Just like everyone else. Takže jdeme po noře ještě. Takže jdeme po noře Mojsejový. Tak to nebude zase tak dlouhé, jak jsem čekal. Takže honem do Šanatu. Tam to rychle vystřílím a hotovo. Tak jdem na to. Honem rychlo. Musím se dostat do backstage. Tam tudy to nepůjde, to už vím. Yes. Nah. Počkat, aha. Oh, rozhoupej to pořádně. Au. Tak to bylo už moc. Do prčic, ještě raz. Davaj, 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 davaj. Ajej. No, vidí, že to jde. Tak, backstage flag. Nora. Nora Mojsejová. Kurně, krikleš by to nešlo. Jak má ta Nora, není zase tak zlá, ne? Nebo jo? Tak pojď. Tady vypustíme všechno, co je možné. Ano. Tak, granátomet, teď to mají rychle za sebou. Již počkat. Ale kde je mina, kurník? Oni sem teďka poběží. Jak jim tady nastražíme malé překvápko. Joj. Čak toho nebude ani třeba.
To je dobrý, to je dobrý. Ne, frajeři teďka půjdou, hele. Frajeři. Bum. Dobrý je to. Sakra, oni bouchli všechny, vole. Pojď, pojď. Can't hide forever. Tak pojď. Jau. Tak to jsem nečekal, kurník šopa. Pojďte, ne? Špatný button. A pojď, pojď, pojď. A konec srandy. Konec srandy, hoši. Konec srandy. Enemy down. Harry. He's mine. Cover my backside. I hate you. Don't stop firing. Na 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 na. I am going to burn you alive. Dobrý, ten tam má starosti sám ze sebou. Já si jdu pro noru. Kurník, tak tudy ještě ne? Tudy. Tak co? Ne, já ji nezabiju. Zase takové asi taky nejsem, abych jí střelil ze zadu. Ahoj. Je mrtvá, sorry. I'm sorry, Nora. No, no. I'm so sorry. Sorry. Pagan. Pagan had them killed years ago. Need your pity. I want my family back. What? I'm sorry, but you're free now. Free? Free. Free from what? All the people I've killed? From everything I've done? I gave them this taste for blood. Your blood. Mine. Isn't that what you want? More blood! Here! Take more! Take all of it, you fucking animals! Now I'm free. Replay over! No, yeah, no. Proč to udělala, pane bože? Fakt dementní. To bude ještě nějaký dojezd. Zastřelte posla, mise dokončená. No, takže... Já si vejdu tady do svýho pokojíčku.
prodám si věc. Ol, ol. Ty vado. Další arzenál otevřený. Tady prodám nějaký věci. Zkouknu, jestli se mi otevřely nějaký dovednosti. Neotevřeli. Budu muset dělat ty vedlejší úkoly v příštím díle. Aspoň nějaký. Amira, it's done. Nora's dead. Good job, Ajay. The entire South belongs to us now. You've shown the people that the way to freedom is the way forward. There's no going back, no matter what Sabal says. No dobře. Ajay, I've just received some intel from my scouts. They tell me that the forces holding Ragatuwada are weak and won't be able to put up much of a fight against an attack. Jo, dobrý. Now is a good time to act and to take the fortress for the Golden Path. Zase někdy příště teda. Takže já se s vámi loučím a zase u dalšího dílu zdar.